Ahoj, dneska bych se chtěl s vámi pobavit o novém herním módu PvE, který už tady mezi námi nějakou tu dobu je. Je to zhruba nějakých 14 dní, možná 3 týdny, kdy už tady PvE mezi námi je. Můžete si to v klidu všichni vyzkoušet a zahrát, hlavně ti, co máte Edge of the Darkness, případně Unheard edici. A vzhledem k tomu, že pochopím, že ne všichni jste zběhlí v novinkách a tak dále a nevíte, co je případně PvE mod, tak já vám to jenom ve zkratce trošku vysvětlím. PvE mod jako takovej, tak je samostatná hra Tarkovu, kterou spouštíte normálně tak, jako když spouštíte Tarkov. Jediný, v čem je rozdíl, tak jenom, že v té nabídce si můžete přepnout buď do PvE nebo PvP. Ale co toto PvE je? PvE je v podstatě to, že hrajete tu samou hru, akorát bez lidí. To znamená, že můžete samozřejmě hrát v kooperaci s někým, to znamená, že normálně si můžete napojit na PvE server s někým dalším, můžete si to klidně zahrát a tak dále. Jediný co, tak proti sobě nemáte žádnýho hráče, reálnýho hráče, ale máte proti sobě boty, NPCčka, AIčka a tak dále. Jo, prostě jsou to vygenerovaný boti vlastně v té hře, kteří jdou proti vám. A tohle se mě ptá hodně lidí, jak vlastně děláte úkoly na zabití hráčů, tak vlastně jsou tam vygenerovaný AI PMC, který jsou vlastně v úvozovkách takový raidři a mají u sebe doktegu, takže tak se vlastně dělají úkoly na hráče a zabití. Kompletně hra stojí kolem 28 dolarů nebo euro, nebo prostě kolem 25-28 dolarů, takže můžete si to v klidu zakoupit, je to samostatný balíček, pokud nejste vlastníky EOD, případně Unheard edice. Co vlastníte tuto edici, tak vy to máte samozřejmě zdarma a můžete si to kdykoliv zahrát a zkusit. Bylo tady ohledně to i samotný drama, že vlastně když vyšla Unheard edice, tak ten PvE mod byl v rámci té Unheard edice. Vzhledem k tomu, že BSG sklízelo ohledně toho dost velký hate, že vlastně by to mělo mít i EUD hráči, tak nejdříve to bylo, že to můžou používat aspoň na 6 měsíců a že pak si to budou muset dokoupit. Ale teďka už je to kompletně vlastně zdarma i pro EOD uživatele, takže všichni, co vlastníte EODčko, Edge of the Darkness a nebo Unheard edici, tak si to můžete v klidu zahrát. Tou největší výhodou PvE modu je v podstatě to, že vy neprocházíte žádným vibem v té hře. To znamená, že vy máte samostatně hru, jo, v podstatě tady vám ukážu nějaký obrázek, tak vlastně si takhle přepnete do PvE modu a tam samostatně levlíte postavičku a je to samostatný mod té hry. Samozřejmě pokud budete chtít do PvPčka, tak zase stačí jenom překliknout a půjdete do PvPčka. Ale jde o to, že v PvPčku samozřejmě každý půl rok dochází k vipu, nebo případně teďka máme delší vibe, takže až vždycky, když to nadejde, tak zhruba dvakrát do roka jsou vipy jako takový. Ale u PvE modu vlastně neprocházíte žádným vipem. Je to naprosto skvělý pro lidi, co mají třeba 5 dětí, jo, nebo není jim 14, 15, 16 let, nemají čas jenom hrát a tak dále, mají jistý nějaké starosti, povinnosti a tak dále. Případně i pro lidi, co se neradi obtěžují nějakýma cheaterama ve hře nebo dlouhým načítacím časem, protože v samotném PvE modu je teďka udělaný i to, že vlastně vy, když jdete hrát solo, tak se načtete zhruba do 15-20 vteřin, což je úplně skvělý. Jo, tohle to bylo slibováno, já jsem tomu upřímně jako nechtěl moc věřit. Jo, případně pokud nechcete řešit nějaký starosti jako s cheaterama nebo dlouhým načítacím časem vlastně, než se dostanete do té samotné hry, tak PvEčko je na tohleto úplně ideální. Nemusíte vlastně řešit vůbec nic, je to kompletně úplně stejný, jediný, co tam je rozdíl, tak vlastně to, že nemáte proti sobě žádný hráče. Takže pokud máte třeba nějaký pomalejší tempo, nebo nechcete úplně na začátku každého toho vipu přece jenom furt do kolečka levlit, expit, dělat ty samý úkoly a tak dále, tak tady vlastně můžete úplně v klidu, jak se vám to hodí, jak budete vy sami potřebovat dělat si ty úkoly, hrát si to podle sebe, žádný pospíchání vůbec není potřeba. Co se týče i samotných eventů, tak ty eventy probíhají i na PvEčku a v podstatě všechno, jakoby, co probíhá na PvP, tak probíhá i na tom PvE, takže vlastně můžete dělat jak achievementy, můžete dělat úplně všechno. Jediný ten rozdíl je, že tam nejsou fyzicky hráči. Pokud vy sami se nepozvete, nehrajete přímo s nima jako kamarádama, tak vlastně nemusíte se bát toho, že byste měli nějakým stylem potkat nějakého hráče, který by vás musel nějakým stylem zabít a tak dále. Jo, a vy jste tím pádem ztratili svůj progres a tak. Tak tento mod doporučuji i pro začátečníky, je to hrozně dobré na to, abyste se naučili případně jakoby mapy, prozkoumali jste si to, dělali jste normálně úkoly tak, jak vlastně vás vedou normálně i v tom PvPčku,
vyzkoušeli si to třeba na pár měsíců nebo třeba přímo celý vibe a pak ten další vibe šli do PvP. Samozřejmě není to úplně pro všechny, nemusí to být úplně zábavný pro všechny, protože někdo přímo může zabít i ty samotný lidi a tak dále a má takový větší pocit toho, že tam kolem něho běhají hráči a má z toho i horší feeling. Ale jak říkám, nejsou všichni zase takový, že by potřebovali nutně jakoby pobíhat po mapách a zabíjet všechny. Některým prostě vyhovuje už jenom ten hardcore feel z toho, že vlastně hrajou těžkou survival hru, která jim vlastně dává takový ty možnosti, že i samotný skef jako takový je dost těžký zabít. Což my samotní PvPčkaři víme i z našich playů, že občas prostě ty skillové jsou dost silný na to, aby i zkušený hráče, který mají 2000 a vejš hodin, taky prostě rozsekal skef na maděru. Jo, to se prostě může stát. Dále pak chci všechny upozornit, pokud si to budete samostatně kupovat a chtěli byste si to zakoupit, tak nejedná se o co-op režim, jedná se ale o PvE přímo na stránkách BSG. Co-op režim je trošku něco jiného, nemá to s tím vůbec nic společného. Každopádně musíte si zakoupit přímo PvE mod. A jak jsem říkal na začátku, stojí to kolem 25 až 30 dolarů. Jo, takže není to nic hroznýho, dá se to úplně v pohodě uníst a myslím si, že ten zážitek jakoby celkově i pro toho začátečníka a tak dále, aby se dokázal vymanit z těch spárů toho, že vlastně zapnete hru a hnedka umřete, protože vás přeběhne prostě týpek, který má 60. level a tak dále, je prostě o někud lepší a je to líp situovaný vlastně i pro tyhle ty lidi, kteří mají nějaký svoje tempo, potřebují se nějakým stylem tu hru naučit a nechtějí být neustále zabíjení a pohřbívání lepšími a v podstatě rychlejšími hráči, protože Tarkov jako takový je spíš hlavně o rychlosti, než o nějakým jako enormně velkým skillu. Jsou lidi, kteří si na vibe berou i dovolenou, jo, to znamená, že dovolenou na hru. No, to znamená, že prostě oni celý týden 14 dní jenom sedějí u té hry, vlastně na začátku vibeu a furt levelej, grindějí a tak dále, aby měli co nejdříve otevřený obchodníky. Tím pádem se jim otevřeli lepší náboje a pak bylo i daleko snažší zabít ty, co tu dovolenou nemají. A jenom potkávat už horší a horší hráče. A vlastně celkově ta hra je jenom o rychlosti na začátku toho vipu, jinak o ničem jiným jako reálně pak není. Jo, protože tyhle ty lidi to pak zase rychle přestanou hrát a nastupují na scénu ty, co to hrajou dlouhodobě, jako jsme třeba my. No nebo třeba vy ne, ale já třeba jo, já to hraju dlouhodobě. Jo, mě nevadí hrát jakoby mid vibe, late vibe a tak dále. Užívám si tu hru furt stejně a baví mě to tak, jak to, jenom si trošku třeba přizpůsobuju pravidla, hrajeme třeba hardcore a tak dále. O tom už jsme se bavili v jednom z mých videí. Dále však, nastává tady i taková trošku menší možnost toho, že PvEčko je docela dost zajímavý formát pro hodně hráčů. Co tak sleduju prostě jakoby Twittery, co tak sleduju Reddity a tak dále, tak spousta lidí vlastně se k té hře i vrací skrze to PvE, což je za mě úplně super. Protože najednou je to pro ně daleko lepší hrát tu hru, protože nemáte dlouhý ty čekací doby, neprochází vám vibe, protože někteří lidi jsou schopni za ten vibe udělat třeba jenom 20, 25 level a pak se jim to smaže a musí od začátku. Zatímco takhle vlastně je to docela i lákavý pro ně, že můžou si jako užít ten progres celý najednou a nemusí se bát nějakého smazání nebo tak. Další věc, což si myslím, že je dost dobrý na PVčku, je to, že vlastně když máte vibe jako takovej, tak vám se to sice nemaže, ale vy máte veškerý ty funkce toho vibeu k dispozici na tom PvEčku. Takže vy jste vlastně třeba 50. 60. level, máte prostě třeba už něco vyskvělýho a tak dále. Nemáte třeba tenhle ten vibe tolik času hrát, můžete se v klidu podívat na to, co je novýho, nemusíte znova expit obchodníky a tak dále, ale podíváte se na to, co je novýho, podíváte se na ty lokace, které potřebujete, jo, mrknete tam a tam a najednou vlastně víte o tom, co je všechno k dispozici v tom daném vipu, plus si můžete vyzkoušet i nový zbraně, nemusíte na nic čekat, protože už máte vlastně všechny ty questy jako hotový, minimálně si doděláte pár questů, to znamená, že pro vás ta hra vlastně je usnadňující v tom, že vy si jenom uděláte pár questů, které jsou třeba nový, případně otevřete si zbraně, uděláte si třeba nějaký nový questy pro Lightkeepera a tak dále. A nemusíte tolik hodin strávit tou hrou jako takovou, můžete se věnovat daleko něčemu jinému, což si myslím, že je strašně velký benefit pro PvEčko jako takový. Samozřejmě pro lidi, co mají rádi grind a PvP tak samozřejmě pro ty se nic nemění, ty budou mít vždycky rádi to PvPčko. Jenom si myslím, že i tohleto je jeden z těch důvodů, který by mohl teoreticky i zajistit to, že vlastně na PvPčku bude čím dál tím míň hráčů. Protože každý, kdo hraje jako PvPčko, tak se určitě setkal i s tím, že
občas bylo něco takový jako hrozně zvláštního, když jste zemřeli. Jo, ať už je to prostě zabití, jako že vás zabil nějaký cheater, nebo tak něco, je to dost frustrující, protože v té hře o něco přijdete. Ať už je to třeba předmět, který scháníte třeba týden, dva týdny, a najednou ho prostě máte, ale přeběhne tam týpek a má 3 hodiny nahráno, 90. level, a prostě vás přijede jak nic a vy o ten předmět přijdete, tak je to takový dost frustrující, jakože na té hře. Jo, nehledě na ty čekací doby, na začátku každého vipu se hodně dlouho čeká. Jo, to jsou prostě 10-minutové loadingy, a ne-li třeba i víc, jo, musíte kvůli tomu i restartovat hru a tak dále. Myslím si, že i dost lidí z mýho chatu, co mě sledujete třeba na Twitchi nebo na YouTube, tak budete radši hrát to PvEčko, protože je to pro vás daleko lepší varianta, že se nemusíte jakoby nikde mlátit o tu rychlost toho vipu a tak dále, že máte prostě nějaký svoje tempo, užíváte si to a o to přece jde, užívat si tu hru. Nevím, každopádně napište mi svůj názor do komentářů, co si o tomhle vy myslíte, jestli by PvEčko teoreticky mohla být nějaká budoucnost jako Tarku jako takovýho a že vlastně PvP by byl jen takový doplňkový mod, a nebo si myslíte, že to je absolutní nesmysl, protože já osobně si myslím, že PvEčko, jo, ať už je to prostě jakoby udělat single player Tarkov anebo PvE mod, je dost zajímavá věc pro spousty hráčů a hlavně pro tu cílovku na těch lidí, na který to míří. Je to hardcore survival hra, to víme všichni, ale přeci jenom nechceme jakoby investovat svůj čas do něčeho, kde vás třeba, já nevím, z 8 raidů nebo 8 raidů z 10 zabije cheater. A je to třeba jako fakt prokazatelný, jo? Nebo tak něco, nemluvím o tom, jakože no, ten mě zase dal, ale jasný. Ale prostě je to fakt třeba jako prokazatelný, ať už na hodinách toho účtu nebo tak. To je prostě fakt jako divný, jo? Jo, dejte mi každopádně vědět do komentářů, mě zajímá váš názor, jestli si třeba myslíte něco podobného. Nemusíte se mnou vůbec souhlasit. Rozhodně to ani není to, že bych přestal já osobně hrát PvPčko. Já PvPčko miluju, mě to baví. Samozřejmě nepotřebuju nutně PvPčko ke svému životu, jakože bych každý den jako potřeboval zabíjet hráče. Já taky rád občas procházím tou hrou a jenom tak si lootím a prozkoumávám. Ale samozřejmě to PvP, ten pocit toho dalšího hráče, který v té hře je a může mě ať už zabít třeba skřoví, nebo kdekoliv jinde, tak je pro mě jakoby hrozně lákavý a zvedá mi to takový ten adrenalin, ten požitek z té hry. Tak ještě, co se týče toho PVčka, jestli vám doporučuji si to koupit, doporučuji to určitě minimálně všem začátečníkům, co s tou hrou začínáte, kupte si třeba základní edici, dokupte si k tomu PVčko vlastně za těch $25 a na tom si to vlastně hrajte, trénujte, protože ty questy jsou stejný, hezky vás to provede, tak jak byste měli chodit po těch mapách, nic vás nebude nějakým stylem tížit. Jinak samozřejmě můžete využít Sherparade, nebo případně najít si Discord, kde vlastně hrajou lidi pospolu a můžete se k někomu připojit a oni vás tou hrou rádi provedou. Tarkov komunita je hrozně milá v tomhle tom, jo, nejsou to jakoby lidi, kteří by vás hnedka poslali někam, naopak se snaží všichni hodně pomoci, takže určitě nebát se toho. Tak, já vám děkuju za podporu tohoto videa, děkuju, že jste dokoukali až sem, budu rád, když tak za like, případně odběr, když byste mi dali, budu moc rád, mě to pomůže, vám to nic neudělá a budu se těšit zase u dalšího videa. Ček bylo. Dar.